Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Red Dead Redemption 2. A co dneska budeme dělat? No, úkol máme jasný, máme tady poslední vedlejší úkol. Já si ho hned nakliknu a pak půjdeme na hlavní, nebo si myslím, že to je hlavní. S tím, že to máme tady, kde se máme pokusit zachránit Shona před lovci odměn. A proč to neudělat, patří k nám, takže se do toho pustíme. Tak, kde mám Koňoslava? Počkej, můžeme nasednout rovnou. A vydáme se na cestu. Cestou zpátky zase se pokusím něco ulovit a dneska bych chtěl prodat ty kradené věci, co mám u sebe. Protože už víme kde. V minulé epizodě jsme zjistili, takže kdo neviděl, tak určitě koukněte. Jaký dostavníček. Hele, já bych si docela mohl vzít do ruky tady tu pušku. Máme na ní optiku. Tyjo, tak já si můžu takhle zapínat. Tak to je moc pěkný. Tak to se mi líbí. Můžu přepnout rovnou na zaměřovač. Tak a ji přebiju, protože jsem zbytečně vystřelil. Zase jsem to trošku zkratkou, nevadí. Ta možnost tady je. Já jsem vlastně vůbec předtím tu optiku nevyzkoušel, že jo, jak to vlastně funguje a cokoliv k tomu. Já jsem ji namontoval a pak se to nějak zvrhlo, kradli jsme dostavníka takový, takže úplně jinak, než jsem chtěl. Tak já nám trošku omeju koníka. Strať se, já ti dám takový strať se, tyvo, až vám bude blbě. No to máme docela daleko, to je přes celou mapu, nebo přes tu odhalenou část. A taky bychom mohli vyzkoušet ukrást nějaký tady ten povoz. Já vím, že mi to zhorší reputaci, nebo jak to mám nazvat, ale myslím si, že by to mohlo být zajímavé. Jsem se nám trošku unavil, ale tady to přebrodíme. Co pak mi to tady zbělalo? Počkej. Ne, ne, ne. Takže on tady hledá zlato. Nenašel se ani ťuk, jo? Je docela pěkný, jak jsme se k němu přiblížili, jak se začal vztekat. Jako, já bych ho asi mohl okrát, že jo, ale dělat to nebudu. O, dobře, dobře, v poho, v poho. Chudák, vydělává si na živobytí, abych ho obral. Když neříkám, že to nikdy neudělám, že jo, protože tady k té hře to docela patří, nebo k celému tomu světu a taky to chci vyzkoušet. No, tyjo, to je štreka, to je štreka. Kdybychom tam mohli být?
hezky zaparkovaný vlak. Čekej, kde ono to je? No? A tady máme otazníček. Cizinec. OK. A s těma cizincema je trošku problémeček. On a project. Photography. Yeah, I guess that bit. Of course. Wildlife. That's my thing. Or that's what I want to be my thing. If I have to take another picture of a grumpy housefrau or pompous middle-class burger, I will feed myself to the lions. Stand here. Here? Just... Počkej, nebudeš nás fotit, že ne? Albert Mason. Arthur Morgan. Pleasure. I'm trying to find and capture images of our great predators before our greatest predators kill them all and stick them on some clubhouse wall. Good luck with that. Yes, not the easiest. But, well, I love a challenge. The trick is to leave a big load of meat and relax and pray they don't mistake me for lunch. Máme tu vlčka. My bag, that thing is robbing me. Go, good heavens. Don't worry. Jo, já doběhnu kojota, ne vlka. Počkej, kouknem, kudy běžel. Já jsem si nehodil tu stopování. Já ho nemůžu střelit. OK. Jo, takhle, já to dělám jenom kolečkem myši nahoru. Fajn. Dobrý. Aspoň jsem si to vyzkoušel, jak s tím mířidlem, že jo? Taky dobrý vědět. A zase se nám zvýšila stamka, jak jsme běželi za tím kojotem, takže úplně super. Znova se zvýšila. Bag full of meat will tend to bring out the worst in the local population. You are a gentleman. The bag also had a lot of my supplies. You've saved me days. Can't thank you enough. Thank you. Don't worry about it. You take care, sir. I ain't the one trying to get myself eaten. I realize I am a fool. Forgive me. And thank you very much once again. Máme. Rádička, takže pokračujeme za tím questíkem, co jsem chtěl. A tohle to byla dobrá příležitost. Takže jsem ji musel využít. Teď čumím na mapu a jedu úplně mimo. Je taky nějaká osada. Tak zase se nám trošku umeje koník. Jo. Kde to je? Jo, takhle. No.
Tak kde pak budou zalezlí? Je červený, já to vemu kolem. Tamhle vidím tábor. O, ty vole, co to bylo? Já si myslím totiž, že to je tamhle ten tábor. No, vypadá to, že jo? Takže. Nadal bych si tohle. Mohl bych ještě si vzít dalekohled a trošku to tam zčeknout. OK, nic nevidím. Jdeme blíž. Tak, pěkně koníček v klídečku. Tam ležej. How many? A lot. Uniforms everywhere. You see Sean? No, I don't think so. Damn it. Jo, počkej, ty jsou naši. Trelawney. Yeah. Just keep your eyes open. Where is that little Irish pest? I'm not quite sure. Trelawney's off trying to find out. Has anyone been in the Blackwater, see how things lie? Place is crawling with Pinkertons, bounty hunters, pictures of Dutch and Hosea. We got a lot of money sitting in that town. And that's where it's gonna remain for now. Why haven't they hanged Sean, I wonder? I think he's bait. Well, they wanna try. Asi je dobře, že teď mám tu optiku. Gentlemen, Sean is being moved up the upper Montana, then to a federal prison out west. Damn. Well, we can't be rescuing people from some federal prison. We either rescue him now or cut him loose. We're not cutting anyone loose. Of course not. Ike Skelding's boys are moving him to a camp nearby before handing him over to the government. So, I guess we need to stop them before they get to camp. Charles, why don't you head up on the north side, and then we'll head up on the other side of the valley and meet you. That way we have them in either direction. Javier, Josiah, come on. Let's go see. OK, asi máme plán. Government or people whom the government like seem to be very angry. Sure. Well, we'll rescue Sean and we'll get ourselves lost good and proper. It's a big country. I hope so. Yep. Najdi loď. OK. Ta bude počítám u řeky. Find this boat. Keep your eyes open for Pinkertons. They got patrols out all over this area. Yes, south of the river, West Elizabeth isn't a very welcoming place right now. Asi jsme našli tu loď. Look, I think that's our boat. All right, gentlemen, follow me. Keep your guns away until we know it's Sean, okay? I know what you two are like. Co máš za problém? If they can, we're just three fellas out on the trail. Act natural. We'll be fine. So, you've been gone for a while. Much as I love dodging the law and sleeping in the dirt with you derelicts, I do have other business to attend to. What happened in New York? You know how life is. Never a straight road anywhere. Počkej, já jsem se tam chtěl jenom podívat. Especially with you. Nice to know I'm missed, though. Have you run out of people to rob? Oh, we'll never run out of people to rob.
Let's go. Stay with them. You all right, Javier? You're quiet. He hasn't stopped talking since we left you in Valentine. It's the longest ride of my life. Cute, dear boy. Very cute. Kde je ta loď? Tamhle. Push up, come on. Apparently there's a camp somewhere around here where the bounty hunters meet and transfer before continuing out west. I imagine that's where they're headed. Tak klidně můžeme jet trošku rychlejc. Ať máme náskok. No to vypadá, že tam zakotvěj. Look, jo. They've stopped. All right, let's take a closer look. Tak. Vyber dalekohled, mám. So who are these bounty hunters? I don't know too much about Ike Skelton's boys. Máme tam 4. But I hear they're a big crew, wild, built some reputation in the last year or two. That looks like Sean to me. Certainly kicking up enough of a fuss. Yep, that's definitely Sean. Oh, they're giving him a decent kicking. Well, you can only imagine the shit he's been giving them. Oh, yes. They're taking him up the canyon. There's Charles on the other side. Jak tam řepí? What about the other two down there? I've got an idea. Follow me. Okay. Jedem hoš, jedem. Nebo taky ne. We should do this quietly if we can. Leave it to me, gentlemen. I'll go around and create a distraction. Then you two sneak across and do the dirty on them. Okay. Get your knife ready. Keep your head down. Připrav si nůž. Připraveno. Okay, menší. Tak jo. Dobře. Já jsem vlastně nikou potichu takhle nekilil ještě. Aha. Tak rovnou je oberem. Zlatý prsten, super, a tady to taky okrademe. Come on. We got two halfway up the canyon to deal with. OK, a jak to chceš udělat, kámo? Já bych si možná vzal pušku. A tamhle jde třetí, jo. Hej, ale tak jako... Já jsem čekal, že to bude trošku stealth. Tak pojď, optika. Čau.
Tady. Sakra, ten je odolnej. Dobrý, už šel k zemi. Ten už snad taky le. Ne, on furt dejchá. Jo, tamhle nahoře, pozor. Dobrý, vedle něj je další. Kde? Okay, já si je trošku vyberu rovnou. Radši mu tam pošlem ještě jednu a taky, že byl naživu. Zvedne se? Nezvedne. Kde je? Ježiš, to zpomalení času je tak super. Dobré. A ještě někdo? Jo, on žije. Tak, aspoň jednou si ho kradu. A, stříbrný kapesní hodinky. Počkej, já mám schovanou zbraň. Už je vydržte. No, povídej. Dílování. Peňausky. Dobrý, ještě někdo. Tak, spadni, krásná. Teda krása jsem chtěl říct, nevím, co jsem to řekl. Je tam. Jo, pohybuju se. To měl být poslední, nebo to byl kryt, nevím. Dobrý, do ramínka jí dostal. Tak, super. Sean počká, já si to tady trošku vyberu. Podívej, penízky, nádhera. Jo, tak jako vydělávám. Tak, počkej, já ti to přestřelím. Nevyšlo to úplně na poprvý. Kaž, já ti to rozvážu. A warm embrace for a lost brother now found. You know, nothing means more to me than this gang, the bond we share. It's the most real thing to me. I would kill for it, I would happily die for it. But in spite of all of that, I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped me. I don't believe a word of that, Arthur. Get him out of here. You're a great man, Arthur Morgan. The kind of young whippersnapper can really... Jo, jo. Ten úžasný. Shut up. Right, we should split up. Javier, will you escort Mr. McGuire back to camp? Charles, best you ride separately. Be careful. There's patrols everywhere. What about you?
I'm gonna see what's worth taking here. I'll meet you back there as soon as I can. All right. Tak až teď si to tady můžu vybrat. Have I got stories for you? Yeah, I can't wait. I imagine y'all miss me a lot, but fear not, the joy's back in your lives now. Tak, tomahawk, jo. Počkej. Poškození, rozsah. Nechci tomahawk házet. Vůbec. Tak, co pak tady máme zajímavého? Tak, tohle to bude chvilku trvat, než to tady vylutím. Já mám full, jo. Tak hoši, doufám, že u sebe máte hodně peňauzí. No, nic moc. Ale stříbrná tableta. Přaska. Zvednout to nechci, to taky nechci. Tyhle ty máme vylutěný, tady ty nemáme. Hledán. Je. Yeah. Jaký zločin, když tady se nic vážného nestalo. Já bych asi odsud měl hodně rychle zmizet, no ale kouknu ještě tady do té boudy. Kudy se tam leze? A mám pocit, že asi někdo se k nám blíží. Nejde. No nic, vypadneme odsud. Zákonodárce. Wow, a čtyři, jo? Můžu to tady... A oh, dobrý, jo. No, koníčku, jeď. Oh. Asi je nebudu killit, prostě zdrhnu. Šerify střílet nechci, no, protože jako z toho by mohl být docela průšvih. Tak za chvilku nám to opadne. Pak to tady máte. Kdyby to taky šlo okrást, ale necháme být. Tak vypadá to, že jsme jim zdrhli. Já mrknu, jak to tady vypadá. Tyhle, my jsme hodně daleko. No, to je pěkná štreka. Hele, já si to namířím semhle. A cestou to pak změním, až budeme trošku blíž na to prodejce těch kradených věcí, protože bych chtěl vlastně to všechno prodat, protože mám nějaký hodinky, prsteny a takovýhle srandičky. A může z toho něco dobrého kápnout. Ano, tady se to dá přebrodit, dobré. Máme i dostavníček. Skok na vůz, jo. Hele, že bych to prubnul. Vypadni. Tak takhle se kradou vozy. Mhm. Bacha, bacha, bacha. To jsem mohl ale lohnout nějaký hezčí, že jo, ale tak jako, no uvidíme, kolik nám za to dá.
Já jsem si to prostě chtěl vyzkoušet, no. Tak jedem. A už nám hledání opadává. Já jsem je mohl jakoby jim vyhrožovat a tak, ale... Ale co? Dobrý den. Tak počkej, já si nakliknu... kam potřebujeme? A to je... Kde to bylo? Takra, kde to bylo? To bylo někde... tady. Přesně semhle potřebuju. To je docela štreka, ale nějak to zvládnem. Počkej, já to mám na mapě nějak moc, ne? Jo, ale to jsem se uklikl. Tuhle tu značku mi dej... jak dám tu značku pryč? A jo, odstranit, jasně, chápu. Tak, dobrý, už to mám tak, jak jsem to chtěl. No, furt se tu hru učím, no. Toč! Trošku mě mrzí, že třeba nevezli nějaký peňausky nebo takhle. Ale teď budeme mít čistě příjem jenom za ten vůz a za ty věci, co mám u sebe. Což na to, že to je taková štreka, no. Ale všiml jsem si, že jak jsem ho lohnul, tak nám klesla reputace. A jako asi jenom maličko, jak to tam dám takhle. No, jenom trošku, to je v pohodě. Tak, jedem. Ale mrtvá srnka. Ale vypadá to tady krásně. Je, nemáte hezčí vozejk, než mám já? Nemáte, ale máte ho naložený. Tak jedem. Když tak mi napište do komentů, jaký třeba vozy se vyplatí krát, jestli tady tyhle ty takhle osobáky, když to řeknu, jakoby osobní. A nebo jestli se spíš vyplácí ty s nákladem. Té pár jsem jich tady už potkal. Takže jestli za ně třeba není víc, to by mi hodně pomohlo. Jako já je moc krát nebudu, jo, protože jak říkám, ničí nám to repku, ale občas takhle jeden, dva, proč ne? A ten má takový nějaký lepší, takový hezčí. Já jsem určitě lohnul ten nejhorší vůz ve hře, nejlevnější, nejobyčejnější, všechno to nejšpatný. Tak hezky, a jsme tady, už nám to otvírá. Kamo, já to tam asi, no vytočím, dobrý. Otvírej. Tak, a kolik za něj dostaneme? A hle, mělo to náklad vzadu.
Tak pojď, kolik? Čtyřicet? Hele, to není úplně blbý. To není úplně blbý. Se mi docela líbí. A hele, u tebe teď můžu... mohl si to normálně tady obejít, já bych ti uhnul. Tak, ale kámo, co vyvádíš? Tak, hele, mám pro tebe nějaký srandičky. Hodnota 50, OK. Za ty prsteny moc není. Kafe, to si asi nechám. Prodám hodinky. 10 za jedny, wow. Přesky jsou o ničem. Snubní prsten a náhrdelník. Dobrá, dobrá. Hele, já si myslím, že jsme si docela vydělali. Kámo, co tebe můžu koupit? Dynamit, tomahawk, ohnivá lahev, zbraně, nesmysly. OK, vybavení. Návnada na mídeložravce, na dravce, olej na zbraně, rozběj zámku, chci. Masky. OK. Leták si do výmy šípy, vezmu si. O, takhle mi to asi stačí. No nic, máme 400, já si myslím, že jsme si celkem... jako vydělali. Koně tady máme. Kdyby tady jel ještě nějaký dostavníček, tak ho ještě lohnu. Jo, to je vlk, to nic. Abacha, abacha. Sorry, tak jste se mi připletli do cesty. Tak, hele, já si nakliknu zpátky. Kde ono to je? Tady. Vrátíme se domů. A uděláme ten hlavní questík. Já doufám, že jsou tady i povozy, za který dostanu třeba jakoby víc peňauzek. Já si fakt myslím, že tohle to byl asi ten nejlevnější, který jsem mohl přivíst. Počkej, ale chtěl jsem se podívat. To jsem nechtěl, dej sem brašnu. Na rozbíjení zámku, ale nemám tady k tomu nic víc napsaného, třeba kolikrát to můžu použít a takhle. Máme koně. Ale mohl bych nějakou tu srnečku, ne? Wow, pěkná střela. Tak, rovnou si ji naložíme. Zvednout. Nebudeme ji kuchat, protože je úplně nepotřebujeme. Mně se líbí, jak ji vždycky hned přikurtuje. A z dalších bychom mohli stáhnout kožešiny, ale asi to úplně nemá smysl tady ty obyč. Si myslím, že s penězma jsme teď chvilku zahojený. A je fajn vždycky do toho tábora něco přivízt, si myslím. Tady je furt ta mrtvá chudák.
se nám rozednívá. Vůbec jsem nespál ženu koně celou noc. Okej, můžu to tady vyběhnout, můžu. Mám vždycky trošku strach, když jsou takhle dva na koni. Co jsi zač? Cizinci. Ukrát koně. Aha. Nic, hoči, v pohodě. Já jsem to jenom chtěl vyzkoušet, tu možnost. Tak a jsme doma. Kacenka, jo? Okej, asi jsem měl přijet v noci, chápu. Hej, paní, vypadni. Even you, Arthur. Even you. Here we go. No speeches, please. I'm back home now. Oh, tak, co budeš povídat? Okay. Uncle Sean is back. And don't you worry, Miss Grimshaw, y'all crone. I'll keep them girls in line. If I have to whip them, I will. Somebody needs to. And don't you worry, Mr. Pearson, you drunk old shitbag. It'll be nothing but the finest game in the pot. Now Deadeye Maguire's back. And don't worry about nothing, Mrs. Grimshaw. We'll have this camp running like clockwork. I love you bastards. Have fun. Have lots of fun. Já jsem říkal, že se ukřápne na zem. Even you, you grumpy old bastard, Arthur. Uh-oh, here comes trouble. Jo, dobrý, takže chvíli bude pařba, takže nejde dělat nic jiného. A tady to vypadá, že si můžu vzít drinčík. Nebo ne? Tak, ale určitě se najíme. To je trošku nám ubylo srdíčko, energie, tak ať se nám to doplní. Tak, ona ten chlas brala tady. Jo, jo, hele. Tak jednou lahváčko si vezmu. Pořádně to tam loupni. Okay. Well, we got him. You did very well. All of you. And now we're stuck with him. To je škoda, že nic jiného tady nemůžeme dělat. Asi vemu ještě pívaná. And it taught me something I will never forget. And that's that most fellas are sheep. That's right. And if you can tell the difference between a sheep and a sheep and a man, then oh, nechci vidět úplně, o čem se baví. Tak co tu ještě můžeme udělat? Já si asi můžu zdřímnout do rána. A oni tančí. Můžu taky tancovat.
No jasně, že si zatančím. Otočku. Sad in a good way, like a romantic poet. Well, that's about all I can muster. Je, já s nima můžu i otáčet, tak to je moc hezký. Okay. Bylo mi potěšením. No nic. Jdeme spát. Já na rozdíl od nich mám ještě spoustu práce. Tak, už mi dorostly vousy na takovou tu správnou dílku. Tak, zmíníme nějaký hadříky. Kouknem, co tady máme. Klobouky. Arturův gamblerský, jo. Vezmu si. Tak, co tady máme dál? Kabáty, máme nějaký no... Wow. Lovecká bunda, ale jako tohle to se mi hodně líbí. Lovecká bunda, není ono. Tak košile můžeme si taky převlíct. Pokud nemáme takovou zaprasenou, že jo. Tak, co kalhoty? Máme nějaký dobrý. Vezmeme si tyhle. A závěsy. A to jsou kšandy. Jasně. Chápu. Ale já si myslím, že takhle to být může. Nemáte žádné oblečení vhodné pro chladné počasí. Nevadí. Jako tady ten kabát, to se mi fakt hodně líbí. Si myslím, že se povedlo. Neruš. Tak, já doufám, že už půjde prodat ty věci. Jo, hele. To jde. Tak, tady máš a to bude asi všechno. A mohli bychom dát něco do tábora, nebo... Ale jo, něco málo tam dáme. Tak, dát peníze a kolik bychom mohli dát? Dáme 12 zoláčů. Nám to hezky zaokrouhlí na 400. No a myslím si, že bychom to měli. Teď nás bude čekat hlavní příběhový quest, ale já ho asi teď už začínat nebudu, necháme si to na příští epizodu, ať to máme pěkně, protože myslím si, že nám to zabere celou epizodku, protože ty příběhový jsou na docela dlouho. Nicméně, dneska jsme si vyzkoušeli další věc, což je kradení dostavníků, což mě bude bavit, ale je blbý, že za to máme špatnou repku. Příště si zkusím dát tu masku, než něco takového udělám. A zachránili jsme toho cápečka a jeho jméno mi úplně vypadlo. Nicméně, pokud se vám epizoda líbila, budu rád, když hodíte like, případně odběr, jestli nemáte. A my se uvidíme příště. Tak díky moc a čus.